Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnes je to video ze hry The Room. A my jsme minule skončili tím, že jsme dokončili tu druhou skřínku a dostali jsme se sem. E, tohle je, tuším, že třetí skřínka. Já už jsem to dlouho nenahrával, takže si to nepamatuju, ale mám takové tušení, že to tak je. A já jsem se na to vůbec nedíval, vůbec jsem si to neprocházel. Takže vůbec nevím, kde mám začít. Tady mám nějakou tu fotku, která mi zbyla. Jo, ta byla s tím časem na zadní straně. Dobře. No a my se musíme podívat, kde začít. Já si vezmu ty brýle a tak zlehka se podívám, jestli tady náhodou není nic vidět, ale vypadá to, že ne. Takže přemýšlím, začneme třeba tady. Je tady něco zajímavého? Hele, tady? Co? Něco? Ne? Dobře, tak tady ne. Co tady? Co? Taky ne. OK, co tady? Hele, hele, tady něco je. Aha, tady nějaký kód, jo. Aha, OK, tak tady nějaký kód, který budeme muset zadat. Ale ten jako teďka z hlavy nevíme, dobře. E, jsem trošku bezradný. Počkej, tady, nejde s tím otáčet, co? Nejde? Tak ne, dobře, když nechceš, tak ne, co tady? Je tady něco? No to jim taky, kámo, nápověda. Uh, no kdo to mohl postavit? No tak jako to mi, kámo, moc ne nenapovíš, jako. Děláš si srandu? Já vůbec nevím, kde mám začít. Ale vůbec klíček, no. No tak já vůbec nevím. Hele, tady můžeme otáčet. Ale jo, my bychom potřebovali ty tvary různý. Jasně, ale to já nevím, kde seberu. Že, jak tady prostě chybí hvězdička. Jo, tady chybí něco, tady chybí něco. Tak to bychom tam asi potřebovali doplnit. Ale to já nevím, kde jako veznu. Co tady? Hele, tady něco je. Co? A, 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 pozor. Tak, a něco jsme udělali, něco jsme otevřeli, výborně. Tady máme zase nějaký dopis. A nějaká kravička. na tu se podíváme, hele, tady nějaká skládačka, dobře, tak to by neměl být takový problém to natočit nějak správně. Takhle ne, takhle taky ne, takhle taky ne, takhle ne. Takhle, no moment. Tak jak to jako mám natočit, co? Jako já musím propojit, jasně, já vím, já jako by tuhle kuličku, co je vlevo, musím dostat tam napravo. Jasně, chápu, chápu. A já to tady musím udělat nějak tak, aby to šlo. Aha. To je zajímavý. To je zajímavý, takže to přesuneme takhle. A teď to nějak půjde. To asi nebude tak jednoduchý, že jo? Tak počkej. Jo, teď to můžu dát sem, takhle. Tak. Počkej, tady. Takhle to můžu dát sem. A teď? Ne, pořád ještě ne, ale můžu to dát zase sem. Tak, s tím, jo, jasně, takhle, počkej. To zase přesnout sem a teď už by to mohlo jít, pořád ne. Který tam sedí vlastně, tady tohle, to znamená, že já to potřebuju, jasně, chápu, vím. Já to musím dostat... Já to musím dostat na tohle. Takhle. A teď se to tam dostane, jo. Aha. A mám tady nějaký klíček, super. Takže klíček se mi bude hodit, ten bych mohl použít třeba sem, podle mě. Můžu tady použít klíček, můžu tady použít klíček, výborně. A tady se mi něco otevře, tady se mi něco otevře, i když nevím, jak to používat, což je možná trošku problém. Jo, počkej, to je zase tady, jasně, já vím. Jo, to je zase takový ten, taková ta blbost, jak jsme měli minule, ale je to ještě z více uh, díly, jakože chápete, víte, co myslím, já to musím prostě takhle pootáčet, tak, tohle už ne, tak počkej, takhle, teďka takhle, ještě, ne, tak jenom takhle málo, dobře, takže tak, teďka sem, tak, teďka zase musím zpátky... Já nevím, kolik tam teďka mám otočit, jako jo. Teď už asi, ne, tak a teď? Jo. A teď sem. Jo, to víš, super, dobře. A tady máme něco. Co to je, to je nějaká čočka zase? No, nějaký brýle, jasně. Počkej, počkej, jako si mám nasadit brýle, nebo co? Nepočkej, ten obrázek, že jo? Jo, ten obrázek, a teď? Jo, a možná s brýlema, co? Takhle. To, víš, to, víš, něco se děje, něco se děje. Wow. Sigil, sigil, vůbec nevím, co to je. Aha. Dobře. Takže tady máme ten kód, ale hele, tady se nám otevřelo něco, máme tak to vůbec nevím, co to je, tohle, ale dobře. Myslel jsem, že to patří sem do toho globusu, ale nevypadá to. Tady, počkej, tady. Co tady nahoře, jak to bylo, co? Víte, kde myslím, tady nad tím? Můžu tam nějak se dostat, jako? Tohle, že jo? To bude něco tady s tím. A já nevím, co. Jo, aha, aha, jsem, to dát někam? Tady? A to nemůžu. Počkej, a kdybych udělal tohle? Ne, taky ne. Jakoby ono to chce, abych to dal sem, ale... Já jako s tím nic neudělám. Jo, aha, aha, podívejte se na to. To jsou ty brýle totiž, to jsou ty brýle, jasně. Tak počkej, jo, s tím nemůžu točit, jasně, aha. Aha, tak já to můžu takhle vytahovat, jasně, chápu. Chápu to, to znamená tohle sem. Můžu to dát sem třeba, jo, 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 jo. Jasně, já tam totiž musím dostat ten čtvereček, to znamená teď a teďka ho tam dám, že jo. Jo, je tam. A teď se mi tady otevřelo, jasně, písmenka. A tady já budu muset určitě napsat ten sigil, že jo, nebo jak to bylo. Lo, tady. A je to tak, je to tak. A máme tady, jo, nějaký modrý šuter Krystal. Hmm, zajímavý. Zajímavý a zase nějaký dopis, takže pokud se vám někomu chce číst, tak si ho klidně přečtěte, ale mně se to toho nechce. Tak dobře, máme tady nějaký shooter. Co s tím shooterem? Hmm, dá ho někam sem nahoru. Co? Co rád sem třeba. Aha, jasně, jasně. On sem zajede, zavře se to. A teď se to tady rozsvítí. Aha, super. A vidím já tady teď něco. Tady se něco rozsvítilo. A tady. Děje se tady něco. Tady musíme udělat něco s tím paprskem, ale to zajímavý zvuky mimochodem. Ale já jako moc nevidím, co tady dělat. No, jakože je to nějak jako to světlo nějak natočit, jinak já nevím, jak to udělat, jako jak to myslíte, co? S tím světlem. Nějak to udělat, aby to světlo šlo nějak jako... Aha, aha, jasně, pootočit, pootočit, tak. Jo, jasně, takže přece jenom se s tím dalo točit a máme tady nějaký kolečko lítající, nebo nevím jak bych to přeložil, a to kolečko kam, to je prostě takový kolečko tady jasně, a s nějakým křížkem, kam dát to kolečko, co tady, tady je taky takový křížek, to by mohlo ne, to víš, jasně, a máme tady něco, co ne, a šuplík, šuplík, a pozor, tohle vypadá, co to je? Nějaký přístroj? Ale nevím na co teda. Na co by mohl být takový přístroj? To mi řekněte, prosím vás. To mi řekněte, na co by mohl být takový přístroj? Kam bychom ho mohli dát? Aha. Aha. Ty krásu, tak já jsem hledal dlouho jak blázen a tady je tajný šuplík ještě. Jo, tady je kousek té mapy. Jasně, to je k tomu globusu tady. Tak, takže to dáme kam to patří. Počkej, ten kousek patří no tak. Toč se správně sem, tady může být, může být. A otevřelo se nám nějaká klika. Aha, dobře, nějaká klika. Kam bychom to mohli dát? Kam bychom to tak mohli dát tu kliku? Co sem? Co? Tady by to mohlo jít, ne? Jasně, jasně. To víš, odtočíme, tak a máme tady Jasně, zase musíme natočit A jakoby uvidět takovou tu naši Krásnou věc Takže jak to patří teďka My musíme udělat zase ten znak divnej To je jasný, ale musíme přijít na to jak Ty jo, jo aha já si můžu točit, jasně, takže takhle Tak a pozor, pozor a je to Výborně, hotovo. A teďka. Wow. Nějaká dřevěná krabice, můžu se do toho dostat. Tady to vypadá, že to jako by šlo nějak otevřít. Ale nevím. Hele, hele, tady. Jo, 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 to víš. A tady něco je jako, nebo co? Se to otevřelo, ale jako jinak nevidím, co by se s tím dál dalo dělat? Tak nevím. Nevím, tak zkusíme to někam dát. Kam bychom to mohli jako dát? Takovou dřevěnou krabičku pěknou. Co jsem? Co tady nahoru? Takovou krabičku. Chtěl bys tu tam? Chtěl bys tam krabičku, jasně. A pozor, zase, wow, nějaký dalekohled. Nebo něco takového v tom smyslu. Um, možná zase s těma brýlema, že? Se podívat by bylo dobrý. Tady jako asi nevidím nic zajímavého, ale s těma brýlema. Ne. Pořád nic. Mřížka, a co jako? Jo, aha, jo, takže tady ten divný uh, přístroj dát sem. OK. A tady se něco rožné, pozor, tady se něco rožíná a máme tady nějaký ukazatel. Aha, nějaký ukazatel zajímavý, teď jsem něco udělal. Aha. Cože? Co to bylo? Sakra, co to je? Co se děje? Co jsem to udělal? Tak to je zajímavý, to vůbec nevím, jako k čemu to je, uh, to jsem nechtěl tohle, hmm, zajímavý, zajímavý, ale co já můžu udělat dál, můžu to přetočit tady, tohle, jakože do té druhé strany, myslíte, že bych to mohl přetočit nějak, aby to svítilo i do té druhé strany, to asi nemůžu, že, to asi nejde, já když to zmáčknu, Jo, moment, tady se mi otevře jako další. Aha, jo, aha. Aha, jasně, to znamená, že já to zmáčknu a teď mám určitý čas, abych tady zmáčkl tohle, co? A teď to bude zase vedle nějak, ne? Co teď můžu dělat? Tady něco, ne? Co můžu udělat? Ne. Tohle. Teďka tohle. A teď co? Teď mi rychle řekněte, tady něco? Tady s tím? Ne. Zase ty kráso. To je něco s tím světlem, ale co kdyby zmáčkl ten druhý, takhle? A teď se to neotevře. Teď se to neotevře. Ale tady je zase něco, hele. Takhle. Jo, pozor, pozor, teď, takhle. A teď se něco děje. Otevřelo, hele, tady se něco otevřelo, jasně. Jasně, a mám nějaký klíč zase, že jo? Jo, jo, tak tohle bylo nějaký ultra mega složitý, ale mám nějaký klíč, který. To je zase skládací takový. Ne, to jsou takový nejhorší klíče, tohle. To mi řekněte, prostě, co je tohle za klíč, jako? Kdo udělá takovýhle klíč? To mi řekněte, to je jak větrný mlín, tohle. A kam takový klíč, jako přijde? Jako sem? To by mohl. To by mohl, že jo? Ale já ho musím správně natočit, takže teďka už bych tady měl mít tvar, jasně. A teďka ho musím správně natočit. To znamená, tohle bude tady. Tohle by mohlo být tady, jo. A teď, tohle může být tady, nebo ne? Radši sem? Ne, tak sem ne, to jsem udělal špatně. Takže sem teď? Ne, pořád nic. Pořádné, tak tohle schováme ještě. A teď, že jo, teď to půjde. Jo, teď to půjde, a mám tady jasně, vím, kam přesně to dáme. Dáme to sem k tomu přístroji, kdyby ho jenom našel tady na druhou stranu, aby se osvětlila i ta druhá strana, že? A teď se nám vysune něco úplně ultra-mega divného. Brýle? Jo, brýle, hele, hele. Jo, my budeme odrážet ty paprsky, jasně, chápu. Takže takhle. A teď co jako? Ne. Moment, jo, takhle, takhle. Takhle sem. Ne, tak moment. Takhle ne, tak jo, takhle, takhle, takhle. Takhle, teďka, Tímhle ne, tak tímhle. Jo, to víš. To víš, teď jsme to udělali. Teď jsme to vyřešili, paprsek jde dál. A otevírá se nám tam něco a rozsvícuje se. Wow! Wow, tady máme jako úplně souhvězdí takhle jo, nějaký hvězdy. Ty jo, a tady máme jasně kousek mapy zase. Ty jo, vidíte to? Vidíte to, to, co se otevřelo? No tak to je hustý. Počkat, počkat. No tak to je hustý, to je tady kolem mě úplně všechno. Ty jo, já jenom chci dát tohle sem. Takhle zkompletujeme to. Tak, chybí nám tady ještě další dvě věci. Dobře, to asi potom někdy uděláme. A tady teď se nám něco otevřelo. Můžeme s tím. Jo, počkej, teď ten dalekohled určitě, že jo? Ten dalekohled, že? Bude něco dělat, podle mě jo. To víš, jasně. Jo, a to je přesně, vím, kam to máme dát. To znamená. mhm, Dobře. Tak já si to zkusím zapamatovat. A my tu kombinaci totiž musíme naťukat. Tady jsem. Že jo, je to tak. Takhle a ty to bylo nějak takhle. Jo, a další mapa a nějaký papírek. Takže tady kdo by chtěl, tak si to zase může přečíst. Mně se nechce. <laughs> Dobře, tak, kousek mapy. Takže mapu dáme sem. Teď se nám otevře další okýnko. A nic se nestalo. A ještě nám chybí jeden kousek. A teď jako si nejsem úplně jistý, co dělat. Protože nevím, jestli tady máme jako ještě něco k dispozici. Protože zatím jsem na nic dalšího nepřišel. Ty jo. Počkej. Co bychom tady mohli udělat? Já potřebuju otevřít, ne, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl, já potřebuju otevřít ještě tady to jedno okýnko, jo, na to potřebuju ještě jeden kousek mapy. Kde by tak ta mapa mohla být, co? To už fakt nevím, jako co tady dělat, uh, nevím, já už jsem tady zkoušel prostě uh, další věci, jakože prostě točit tady s tímhle něco dalšího, vůbec nevím. Tady máme nápovědu. Jo, počkej, počkej. Moment, moment, tady ten timer, tady ten. Jako takhle. Udělá něco. Udělá tady něco. Ten timer. Jo, tady se to otevřelo, pozor, pozor, tady se to otevřelo, chápu. To znamená tohle zmáčknout, teďka tady tohle zase. Tak, a teď udělá to něco dalšího. Rychle, rychle, rychle. Ale tady to otevře další. Takhle. Tak, a teď? Tady máme další kousek mapy, jasně. Jasně, dobře, dobře mi. Uf, ty krása, to už je docela hodně na mozek, tohle. Tak, kompletní mapa a teď se něco stane. Doufám. Uh, jasně, co se stalo? Ty vole, ne to ne. To si děláte srandu. No to si děláte srandu ze mě. Hotovo? Aha, já myslel, že tady budeme dělat ještě něco složitýho. Tak to bylo celkem rychlý. Tak pokračujem. Tak já myslel, že budeme ještě dělat něco nahoře. A ono to bylo tak rychlý. Tyjo, tak to se divím. Tak to mě teď příjemně překvapili, protože už jsem se jako lek... Jo, pozor. Pozor, my budeme pokračovat ještě. My budeme ještě pokračovat, to nebude jenom tak. No, každopádně to si necháme na příště. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte palec nahoru. Nebo můžete video sdílet, anebo napsat nějaký komentář. Já se budu těšit u dalšího videa, mějte se pěkně a zase někdy příště. Ahoj!